Soudce Alexandr. Dobrý den. Usaďte se. Zahajuji jednání Trana. Bych nemusel udělit pořádkovou pokutu, ale vy jste do toho zahrnula mě, tudíž soud. A za to vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 50 tisíc korun. To... Takže půjdeme k tomu podstatnému. Vy jste se pokusili... Myslíte na hlavě nebo v hlavě? Na hlavě. Zdá se, že jste vtipný muž, nicméně jsme u soudu a mně nezbývá nic jiného, než... Zůstaňte prosím stát. Mně nezbývá nic jiného, než váš černý humor okořenit pořádkovou pokutou ve výši 5 000 korun. Ano? V tuto chvíli vám uděluji ovšem pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Ano, za vaše chování. Takže se laskavě uklidněte, vy jste u soudu, pokračujte, pane doktore. No, já jsem u soudu, jistě. Uklidněte se. Připadám jak v blázinci spíš. Prdele, vysvětlí mi někdo, o co tady jde. Pane svědku. A zůstaňte stát, zůstaňte stát. Já vám uděluji další, sama jste si o to řekla, další pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Tak. To snad nemyslíte vážně jako. Okamžitě se vraťte na místo. Ale já už toho mám dost, vy jste takový halon, já tady se snažím něco vysvětlit, vraťte něco do něčeho vstupovat, a vy mě tady budete furt nebo uzorovat. Nechám přivolat justiční stráž. Opravdu, jako to už je trochu vrchol, ne? Vraťte se na místo. Pš. A ovládejte se. No to teda ne. To jsem neslyšel. Dejte jí pro vás, pane soudce, rovnou. Tak vám pro vás, všem normálně. Uděluji... Ty zletku jede, no, ty si vemeš naši sonyčku. Jako... No, můžete se uklidit, to... paní svědkyně? Zůstaňte stát. Vy se postavte také. Postavte paní svědkyni. Ty vole. Takže uděluji vám všem pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Odveďte prosím paní svědkyni. To určitě. Díuš. Rovnou jí splinujte, rovnou. Tak, výborně, já jsem vás předtím varoval, takže v tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun. A to jsem velice, pane Svědku. Cože? Vždyť nic se nestalo, šel jsem neodpoví... jenom tak projít. Šel jste se projít? No jo. Ano, takže já jsem vám udělil před chvílí pokutu ve výši 20 000 korun a za to, že jste se šel projít, vám uděluji další pořádkovou pokutu, když jste to takhle hezky nazval, ve výši 10 000 korun. Cože? Tak, pane svědku. Zabijou. Justiční stráž, okamžitě. Bože. Já jsem v pohodě. Osaďte se okamžitě. Já nejde z***, ty šál. Ty. Taky. Vy jste tady... Já jsem v pohodě. A ty nás ty. Takže, zůstaňte tady, poprosím justiční stráž u dveří. Takže, postavte se, pane svědku. V tuto chvíli vám uděluji za urážku soudu pořádkovou pokutu ve výši 50 000 korun. Stejnou pokutu uděluji i vám, pane odpůrce, za vzájemné napadení a urážku soudu. Posaďte se. Tomu mám za tátu. Tak, prostě jak jeden. Ano. Tak já vás na chvíli přeruším. Pane svědku. Platím. Platíte? Pane svědku, vy jste u soudu, takže platit budete. Takže se laskavě postavte. Vy jste před chvílí usnul. Takže asi nejste v úplně dobré kondici. Takže vás to bude stát za urážku soudu 5 000 korun. Ano, laskavě se posaďte a ovládejte se. Ať na mě ten nešahá. Takže dalších 5 000 korun vám za toto krásné české slovo uděluji. Ještě co prosím? Prosím, moment. Slyšel jsem, neodpovídejte laskavě. Slyšel jsem dobře? Ano, slyšel jste dobře, no. Dobře, takže za tuhle tu vaši otázku, kterou jste urazil vlastně paní právní zástupkyně, vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Ovládejte se. Můžete se na mě podívat? Ale já se musím nějak bránit, protože ta osoba... Nediskutujte se mnou.